DeLong Dark a Wintermute, já vás vítám u téhle skvělé hry, kde jste mi vy poradili, jak se s tím dostat, a je to šachtou u páčidla. Pravdě už jsem tam byl a nevím jak dál pak, takže několik pokusů bude muset proběhnout. Já samozřejmě díky píli vývojářů jsem musel opět instalovat nekompletní češtinu, protože to zase rozeserali. Oni se snaží se na něco vytvářet, ale vždycky to rozeserou akorát. Tak, v rychlosti tady je to páčidlo. Super, tady je šachta, pojďme do ní. Jenomže tady doběhnu na schodiště. Super. OK. Vůbec jsem si ty šachty nevšiml. Minule, tak tady. Rovně se nedá jít. Tady, jo, tady. Nejspíš tady, tam nic není. Tady žádná cesta nevede. Tady jsou jenom skříňky. Jo, tady je okno. Rozbité. Nic. Tak zdrháme. Ty brďo, tak to bylo. Ochlup. Já se si nevšiml minule ani toho okna. Fuh, tak se prosím tě dostaň z té. Ne, tam nejdu. Tam je to zavřeno. Tady něco bliká, že by byla polární záře, ale ne. Hele, beru aspoň nějaký věci. Ne, knihy beru. Na podpal dobrý, nechci. Rozkoumáme skříňky. Máme chvilku času, už nám nehrozí žádné umírání snad. Takže i zde se dá umírat v téhle hře. Doufal jsem, že se mi to nepodaří a zadařilo se. Ale díky vám, jsme se s tadyma snad dostali. Nic. Nemáme nic. Ty brďo, žádnej loot. Takže hovno. OK. Počkej, co toto je zase za fičuru. Dobře. Kufřík, Astrid, ten ho vidí. On má ale teda dobrý zrak. Kafe beru. Sušené hovězí berem. Astridin kufřík, dobře, on už ho viděl, já jsem ho ještě neviděl. Je prostě nejlepší. Ale tamhle stojí pas grivci. No jo. Problém za problém. Tak to vem k sobě. Ne, do prdele. A s telefonem, to je dalších x hodin pro mě překládání. Tady se můžu vychrápat. Já napřed prohledám. Protože pak ztratím nerva. Zase z toho hodinového rozhovoru v poločesko-angličtině. Beru vlajky. Bereme vodu, zirše. A nevím, jak jsou na tom se statama. Ty by to ani staty neukazuje, jenom zdraví. Skřínky nic, postel nic, zkusím minout telefon. Povedlo se. Ulice, knížky, kazety, rádio. Nic. Něco, nějaký bažant tam, nic. Židle. No nic, no, tak jdem telefonovat. I'm here. You made it to the warden's office. Good. You better get what you need and get the hell out of there. Quick. Did you cause that explosion? I might have nudged it a bit. But mostly those idiot convicts did it to themselves. The PA in lockdown, however, that was all me. I have the case. Okay. Hang on a sec. Okay, here we are. Warden's office. Okay, so, end of the hallway you just came out of. Take it. You'll end up on the roof. Cross over the building and you'll find a fire escape thingy. Come down there.
and you should recognize where you are. I'll meet you at the power plant. I can see lights in the prison yard. Fire. You'd better hurry. The whole security system has gone haywire, and I have no idea how long the lockdown will last. Mathis and Donner could be after you in a minute. Go, go, go! Dobrý, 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 takže požární schodiště. Tady máme dveře. Aha, dobrý. Nech to utéct. Tady požární schodiště. Hele, nejedu to poprvé, protože se tady má utíct. Je ty vole jako peklo na zemi. Tu žádná cesta ale nevede. Tak jako já zase jsem v prdeli. Aha, no, dobře, prdno. Tady už to známe, tady jsme byli minul nedávno teda. To jsem kolem zdí. Dobrý. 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 A teďka tady svítí. Takhle, to bylo štěstí jako prase. Tud má. Dobrý. Dobrý, vypadá to, že jsme se s tadyma dostali. Dobrý. No. Najedete mě. Mohl jsem to zadat, na tom vlastně zadem bych se nedostal, ale možná jo. Tady furt ten vlog odpočívá s tím jelenem. Prdele práce. Aha, a on je to všechno zavřený. Jo, tady je vstup do... Tam je vstup do hydroelektrárny, jak nám říkala. Průser je, že jsem přišel zase o všechny zbraně. Takže mi vůbec nepomohlo si to nechat. Nechat tam dole.
vezmu na šestý oheň. Jay, no teď zácky já pomenu to její jméno. Mary. No jo, ona je Mary, no, ale ona staví jako Jay. Že, nebo tak... Ty vole, dobře, to je ale zlikvidovala. A dělej, do prdele, tak tady na to nejde. Tak to si myslím, že to půjde. Tak tady se nám otevřela tahle brána, tady tunelem. Jo, dobrý, už vidím. Já mám popáleniny, já nepotřebuji mít ještě riziko udušením, tyva. Ale tak tady má to taky nepůjde. Takže našima starýma uličkama, kde jsme si prožínali. No, jako. To bych si řekl, to na pár minutek, ty, já už tady trávím přes půl hodinu. Ale tak snad se daří. Dělej, stoupej. Supra. Stoupni si. Ježíš, to je nekonečná trubka, to není normální. Takhle, honem. Vynikajícně. Tak. A jsme tak trávili. No ještě jsem to předtím tak pořádně prolozil. Ne jednou, ale asi třikrát, takže jsem si cestu matně vybavoval. Ty vole, jestli dostanu šlahu, tak jsou přití. OK, a jsme venku. Chovej to. Nepotřebovali jsme ani sirku. Dobrý. Ježiš, ten zadýchanej. Já bych chtěl vidět, jak vybu... Je, počkej. Dobře, tu má. Fú, a jsme. Elektrárně. A další telefon. Ne, dobrý. Tak to není ta. Relax, Mac. It's me, Jace. Já si myslím, že to je ta Mary, jak tam byla. You okay? Má stejný hlas. Řekl bych stejný dubbing. Tak jo. Thanks for yours. That was one hell of an explosion, huh? Yeah. I'm trying to figure out what happened there. Well, I might have just had a little bit to do with that. You should have seen Mathis's face. That guy had it coming to him. Could you see what was going on? Hacked into the security cameras across the prison. That's how I was able to keep an eye on you and the rest of it. Tak ty titulky vůbec nesedí, well, na to, co říkají. What now? Je to celý jakýsi šiblí, no prostě. This is as far as my plan went. Ne, čeština, ale titulky stojí za hovno. We have to get to Atwood. I still don't get it, but yeah. No, tak to bude. I'm worried about her. With all this going on, she's fragile. Okay. Well. Shit. They found us. That was faster than I expected. Okay. Well, you have the blueprints, right? How do we get out of here? I don't know. Jako teďka, kdyby ti vysvětlila, jak má mážit, tak nic nevíš, jo? Isn't this prison escape gig more your thing? There has to be another way out. Shit! Trapped! This is not how I thought this would end. And things were just starting to look up. Okay, whatever happens.
like a bad penny, Mackenzie. I've been called worse. No, you prostě. Know, it's amazing to me that a smartass like you has made it this far. Like I've always told you, you have no idea how stubborn I am. It's too bad being stubborn isn't the same as being smart. And this must be the fly in the ointment. A girl, no less. This is the end of the line for you and your friend. To bude práce s překladem, no jo. I'm not afraid of you, asshole. I've been fighting guys like you all my damn life. Well, today, you lose. In more ways than one, girl. Mathis. What is Donna, it? The explosion. He's hurt bad. This wouldn't have happened if not for you. You've been a pain in my ass for too long, pilot. It's time for the bad penny to pay the ultimate price. But first, you can watch me deal with the girl. Good. I like them to struggle before they die. Yes, that's what I like to see, Mackenzie. A little fight, a little will to live. I knew you had it in you. Mathis! Mathis! He's dying. Donna is dying. Wasn't expecting that. Seemed like a good idea at the time. Looks like Black Rock's on fire. Huh? It actually looks warm. First time I've missed the place. Hey, hang in there. I'll get a fire going. You'll be warm in no time. It's okay. I'm warming up. That is not a good sign, Jace. Just wait. Hang in there. It'll be fine. Everything is gonna be fine. You know, Mathis, they'll just come after us. He'll never stop. Yeah. Neither will we. Thank you.
another one in the water. But not drown like the others. Must not be a quarantine breaker then? Is it another one? This one is different. It can't be. Watch it. Might be infected. No, not her. Where is it? Need water. If she doesn't look good. Get her some water, now. Astrid, you came. You said you would, and you did. But where is the case? Where is the cure? A hele, ono to je konec. To jsem ani neviděl. Netušil. Ale máme Long Dark za sebou. Příběh Wintermuth. Já nebudu překládat popravdě, nebo nepřekládal jsem tu scénu s Matisem, tu bojovou, protože to nesedělo vůbec na sebe. Půlka titulek by tam pak stejně chyběla. Byl by to chaos nad chaos. Asi je to zbytečný. Každopádně, uvidíme, na co se podíváme teď dál. Každopádně pak bych chtěl se ještě podívat na tu druhou, ale tu nebudu prostě překládat. Nebude to v češtině, případně jenom v angličtině. Takže teď si dám chvilku od Long Darku asi pauzičku. No a pak se podívám na tu druhou část. Takže, no uteklo to nakonec jako voda. Já vám nemůžu nic než poděkovat za sledování, za podporu téhle série. A vy už jenom maximálně můžete ohodnotit, napsat, co a jak si o téhle, co si o téhle hře myslíte. No a já se budu těšit u dalšího, u nějaké další survivalovky, nebo později i u dalšího pokračování tady z Long Darku. Ahoj.